68, Krištof Kubulák, menší trest za držení. Tým hostů ne počtou. Čas 4.04, vyloučen hráč Kubulák Rakovník s číslem 11, Tomáš Šíma, menší trest za držení. Thank you.
čas 5.45. Gol Ivuláka, Kásal střelil hráč číslem 17 Jakub Kulka. Asistence hráč číslem 30 Martin Hidem. Stav utkání mezi týmy HC a Rakovník HK Čáslav 0-1. Thank you.
Čas 11.02. Gol týmu HK Čáslav vstřelil hráč číslem 19 Martin Kundrát. Stav utkání mezi týmy HC Rakovník HK Čáslav 0-2. Ale to nic neznamená, je to pořád jenom začátek. Šance budou a bez diváků to nedáme. Takže poslední domácí zápas a padíme, ať jsou ty šance. Zakázané uvolnění. Thank you.
číslem 2 Lukáš Hulcer. Asistence hráč číslem 20 Filip Sagner. Druhá asistence gólman s číslem 39 Tomáš Strejc. Stav utkání mezi týmy HC Rakovník a HK Čáslav 1-2. Šance tu jsou, takže vpadíme. Rakovník. Čas 17.41, vyloučen hráč týmu HC Rakovník s číslem 87, David Vlk, menší trest za držení.
Kos, druhá asistence, hráč číslo 17, Pavel Hrta, stav utkání na eliminace Rakovníka, Karlova 2-2. A prvá se pokračuje, pořád Matěle, protože Rakovický tým má šanci, šanci potočit na zvítězi, jdem na to!
Čas 25.31. Vyloučen hráč týmu HC Rakovník s číslem 22 Petr Kounovský. Menší trest a zásah do oblasti hlavy. Vyloučen hráč týmu HC Rakovník s číslem 87 David Rok, menší trest za podrážení. Čas 27.36. Gól týmu HK Čáslav vstřelil hráč číslem 21 Ondřej Krpata. Asistence hráč číslem 17 Jakub Kůrka. Stav utkání mezi týmy HC Rakovník HK Čáslav 2-3. Thank you.
Thank you.
Vegas 38-42. Vyloučen hráč týmu HK Čáslav s číslem 27. Vladislav Janata, menší trest za Hákován. Thank you.
Čáslav 3-3. Thank you.
číslem 88, Krištof Kulhánek, menší trest za krosček. Asistence hráč číslem 8 Matěj Kot. Stav utkání mezi týmy HC Rakovník HK Čáslav 4-3. Děkujeme divákům, děkujeme sponzorům, děkujeme vám všem. Dneska vás je tu 505. Děkujeme! Thank you.
čas 51-57. Gol týmu HC Rakovník střelil hráč číslo 13 Filip Bulva. Asistence hráč číslo 8 Matěj Kos. Stav utkání mezi tím HC Rakovník a HK Káslav 5-3. Thank you.
čas 57:41. Gól týmu HC Rakovník střelil hráč číslo 16 Vladimír Makáče. Asistence hráč číslo 13 Filip Kulva. Stav utkání mezi týmy HC Rakovník a HK Čáslav 6:3. Právě probíhají poslední dvě minuty třetí třetiny. Čas 59:21. Vyloučen hráč týmu HC Rakovník s číslem 20 Filip Sáhner. Menší trest za podání. Děkuji moc a nyní děkovačka, díky!